Ahoj, ahoj, zdraví vás Deimos a vítám vás u dalšího dílu a tentokrát u druhého dílu ze hry Cities Skylines, což je vlastně náhrada za naší sérii Prison Architect, která už skončila. No a my se dneska pokusíme tady znovu společnými silami budovat naše tohleto krásné městečko. Já tadyhle rovnou teda vemu takhle a zbourám tady takhle ty sloupy, ty už tady nejsou třeba, protože to je spojený vlastně přes ty budovy. A máme velkou poptávku po industriálních zónách, takže tam takhle nahážu ty industriální šmejdoviny. A tady jsem chtěl asi nejspíš udělám, že tady udělám ještě asi, když si nejsem úplně jistý. A tohle to, tady jsem udělal hloupost, protože já si myslím, že by to mělo jít podtunelovat. Samozřejmě už se mi to tady zacpává, to teďkon v tuhle chvíli vůbec nebudeme řešit, protože to všechno jede přes jednu silnici. Ale já si myslím, že tady tohle by mělo jít dle mého názoru minimálně podtunelovat. Schválně zkusíme. Ne, nevejde se tam tunelos. Nevejde, takže znova uděláme... Já jsem tady neměl nějakou jednosměrku, ne, neměl, dobrý. Tady takhle vrátím zpátky. Tak. A teďkon tady k tomu průšvihu. Tady je jasný, že oni tady sice není křižovatka se semaforama, ale je tady stopka. Takže se to tady kompletně celý zacpává. A to samozřejmě nenecháme jen tak. A budeme to řešit. A budeme to řešit tím stylem, že si to takhle pauzneme. A uděláme tady tuhle tu silnici. Tak, já bych ji chtěl nějak napojit, aby to bylo co nejvíc rovné. To znamená, že aby mi to takhle tady krásně lícovalo. I když tak na to koukám. To je těžké, teď to já nevím, jestli aby to bylo vypadalo pěkně. Abych ji chtěl, aby vedla s prostředkem, jo. Takže ono to má takhle 21 dílků. To znamená, že já to potřebuju začít stavět na 11. dílku. A to znamená tady odtaď. Jo, takhle to aspoň kolmo. Jsem si udělal takovou pomocnou rovnou. Vede to tím prostředkem tady? Chce, aby to vedlo prostředkem jakoby tady, jo, takhle. Kolik to je sem? 10 dílků? 11 dílků, jo, ona jak je široká, tak to stejně úplně uprostřed nebude. Ale to si myslím, že úplně jedno v tuhle chvíli. Tak. A teďkon. To jsou ty sjezdy nájezdy, předpokládám. Jo, to jsou sjezdy nájezdy. Takže to tady samozřejmě teďkon potřebuju nějako pořešit, jo. Tady každopádně bych mohl dát toto, aby tam byly jakoby dva pruhy. Jo, ono to zase bude ale se chytat na ošklivý ty. Jasně. Ono se to jakoby bude chytat zase na ty ošklivý silnice tady, takže já si tam potřebuji hodit nějakou jakoby takhle pomocnou silnici. A já si myslím, že takhle by to mělo fungovat o dost líp. Tak. A teďkon samozřejmě ten sjezd do industriální zóny bych viděl, že dáme někde v těchto místech a do té obotny někde v těchto místech. Tady by se měly udělat ale semafory, což je špatný, ale na to tady máme takovouhle krásnou věc a ty semafory prostě odebereme. Uvidíme, jak to bude fungovat. Tady je to stejně takový divný, křivý prostě. A každopádně už jsem tady zlepšil ten provoz. Hej, co tady ten náklad jako proved tohleto? Se tam prostě jako na fera otočil, ne? Ten taky? Bože. Tak jo. Máme tady nový služby autobusy. Ty si ještě necháme na potom. Ty ještě v tuhle chvíli nechci řešit úplně.
A co teď budeme vlastně řešit, tak je určitě nový baráčky pro lidi. A určitě, ajajajajajaj, máme málo vody, koukám. Nevím, jestli jak dlouho to tady ten problém je postižen, ale jo, protože máme zase málo elektriky, jak se tam postavili ty továrny. Ale my už můžeme dělat tuto tu továrnu, ale ona tady má hrozně málo na té řece. Ona na té řece má fakt málo, hodně málo. Jak to teď provedeme? Počkej, kolik dává tohleto? 6 MW, 1 MW. No nic, no, budeme muset ještě chvíli vydržet tady s těma, já nechci stavět takový ty vošklivý uhelný. Ještě chvíli musíme vydržet tady s těma teda. Rovnou postavím dvě. Jak je na tom jinak ta voda? Předpokládám, že tam půjde elektrika, jo, tak to stoupne, super, super. Samozřejmě, tady máme málo zaměstnanců z toho důvodu, že máme málo obytných zón, což se hned, jak se nastěhou lidi, zlepší. A teďkom přemýšlím, kam dáme ty obchody a já bych je dal tady kolem té silnice zase. Uvidíme, co to udělá. Jak vidíte, ten problém s tou dopravou jsme zvládli úplně bravurně, už tady prostě plynulý, krásný, jo, v tuhle chvíli už to je super. Tak, naši lidičky za chvíli budou potřebovat i hřbitov. Takže hřbitov zase bych udělal někam k něčemu, co nebudu v nejbližší době upgradit. To znamená, abych ho udělal třeba tady. Stejně potom časem budeme ještě dělat i krematorium a těch zbytovů se potom zbavíme. Tak, jak jsme na tom s tou skládkou, bych možná tady teď, sice to produkuje hluk. Ale i když to produkuje hluk, tak to ale neznečišťuje okolí. A kolik to produkuje hluku, ty dost celačky. Kolik má tohle kapacitu? 570 000. Tohle to je to chcípni. Zase problémy s potrubím. Kde? Byť mám všechno po to. Jo, tady! Tady jsem zapomněl na tu druhou stranu jim to dovíst. Mým obyvatelům. To jsem ale starosta. Tak jo. Spašky všechno v pohodě? OK, super. Jelikož ještě pořád máme poptávku po obytných zónách, tak tady takhle doděláme obytné zóny. Tady předpokládám, že tohle potom nepůjde upgradenout. Já už to vidím, jak tohle nepůjde pak upgradenout, až to budu potřebovat upgradenout na tuhle tu silnici. No, hlavně jsem to postavil tak, aby to nepřekáželo. Ježíši Kriste, já jsem ale trumbera. Jinak slyším upgradeování budov, což je super. To je jedině vždycky dobrá zvuk. Já být správná Čecha. Tak, tady bych to teďkon chtěl protáhnout na úroveň tady toho takhle někam. To znamená tady k tomu stromečku přibližně. Tak. A jak to tady uděláme? Tady určitě kolem té silnice bych to udělal takhle rovně. Protože to i nejde k nejde křivem, co život, co? No, uvidíme. Tady to uděláme jak? Čekat, kolik je tady tohleto? To je 19 dílků, tak bychom tady mohli udělat teda. Nebudeme dělat takhle křižovatky vedle sebe, uděláme takhle mezi asi. A uděláme to teda 19 dílků, to je takhle. Jasně, udělám sice o křižovatku navíc, já to vím. Ale ono to je schválně, aby ta jedna křižovatka neměla tolik v uvozovkách větví, nebo jak to nazvat, jo? Nevím, jestli mě chápete, co tím chtěl básník říci. Tady to je jak? Je to teďkon... Jo, vypadá to, že to je dobře. Tam ten úhel se trefil, jsem se docela. Teď jako daleko to stejně nebude, blbečku. Tam to bude zase jenom 19 dílků, nečekaně. Tak. Moment, tady nějaká zrada.
A jo? Jo, on tam je kopeček. On tam je kopeček, proto mi to přišlo křivě. On je tam menší kopečok. Tak, kolik je tohleto? Tady by možná nebylo špatný to udělat tak nějak jako v půlce. 69. Ty jo, asi náhoda, ne? Tak, kolik je půlka ze 69? To je... To je... Bože, ty počty, ty jo. 34, takže na 35. dílku, takže takhle by to mělo být, aby to bylo stejně, tady ty vzdálenosti 34, 35, nevadí, to se vsákne. A tady to se mi nelíbí, jak tady je malý teďko, no. To je ošklivý, jak je to tady malý teď, tohleto. No, uvidíme, co dál bude. Takže tady teď dáme obytné zóny. A rovnou chtějí teda nějaké ty komerční. Takže ty dáme takhle zase okolo silnice, ošklivě. A tady bych mohl udělat takovou jednu věc. Jen tak jako prozatím, než to tady vyřeším jinak. Jo. Že bych tady udělal takhle takový ošklivej sjezd a zase na druhou stranu potom takhle ošklivej nájezd. Schválně se začnou využívat, ale měli by, aby jsme tady tomu malilinko ulevili. Ono zatím to není třeba, ale do budoucna takovýhlech věcí budeme dělat víc. Samozřejmě by to chtělo ještě i ten sjezd a nájezd na druhou stranu, ale to v tuhle chvíli nebudu řešit. Zatím to vypadá ta doprava více než dobře. Uvidíme, jak se to bude tvářit dál. To, že to je červený, neznamená, že tam je zácpa prostě, jo. Prostě to je jenom hodně frekventovaný místo, řekněme, nazvěme to takto. Tak jo. Teďkon, jo, tady zase ta voda. Tady zase ta voda, to je, což je jasně, na to vždycky zapomenu. Jak jsme na tom s elektřinou? Elektřina za chvíli zase začne vypadávat, takže honem honem tady přistavíme jednu tu. A u vody bych teďkon udělal to, abych to nemusel hlídat. Sice to je dost drahý, ale peněz máme dost. Takže bych udělal tohle takhle. A moment, abych boural tu trubku, protože ono se mi tam jakoby... Jo, dobrý. Ono se mi to tam nechtělo, ne, napojilo na to, takže to musím takhle, tak. Super, tu teďko nemusím řešit. A tady na to potřebujeme kolik? Jo, to ještě potřebujeme lidi na to, než budeme moc dělat čistou vodu. Tak rovnou ještě teda takhle ten odpad jeden uděláme, ať se to hnevejš. Super, super. No a měli bychom taky začít řešit trošičku blaho toho našeho lidstva. Tady. A tím myslím nebezpečí požáru, kriminalitu a tak dále. Tyhle ty to docela zatím pokrývají slušně. Asi to zatím nebudu dodělávat. Uvidíme, jak to bude potom třeba. Tak. Střední škola dosáhne až sem. Základka nic moc, ale zase to nebudeme přehánět, abychom neměli potom přílišně vzdělané lidi. A určitě, co tady lidem uděláme, tak jim tady uděláme nějaké volnočasové aktivity. A tím volnočasovou aktivitou samozřejmě nemám na mysli, jo, tam jsem udělal zrovna tutu, tam by se to zrovna hodilo. Tak to uděláme třeba tady takhle, on se tam něco ještě nastěhuje. Tím myslím nějaké parky, abych to dořekl taky tu větu. Tady taky takhle nějaký park hodíme. Tady bychom mohli hodit jenom nějaké menší parky, jako japonskou zahradu. Pak tady byl ještě jeden originální menší park. Oh, to moc malý není. Tenhle to byl. Ten hodíme třeba sem. On má docela velký dosah. No a určitě by nebylo vůbec od věci nějaký tenhle ten parčík hodit i sem, aby se vyupgradovaly ty továrny, protože když jsou v těch továrnách spokojení, tak oni potom produkujou, nebo jakoby větší levely, tak oni potom produkujou méně toho. Je, hele, tady máme přímo tu trasu potom pro lodě, super. Oni potom produkujou méně znečištění prostě, no. Tak jo. A já mám takový divný dojem, že tady můžeme teďkon přikoupit nějaký ten blok. A já teďkon přemýšlím, který z těch bloků koupíme.
A já si myslím, že bychom mohli koupit tenhle ten, protože tam je sis z dálnice. A že bychom tam mohli začít jakoby budovat novou čtvrť, oddělenou prostě od tady tý. A nebo tady, protože nám nechybí moc do vlakové dopravy. Kolik nám chybí do vlakové dopravy? 11 tisíc, chybí nám hodně do vlakové dopravy, já se omlouvám. Takže to ne, to nebudeme dělat. To koupíme radši tuhle tu, já stejně myslím, že můžu koupit rovnou dvě, ne? No to ani nestojí tolik. Jasně, stejně můžu koupit dvě, tak je to fuk. Ale... Přemýšlím ještě, kterou koupit, ty jo. Koupíme ještě teda tuhle tu určitě. Pak uvidíme, co budeme kupovat dál. Uděláme takovou nudli. Takovou nudli město uděláme. Tudle nudle, tudle z nudle. Tak jo. Zase máme velkou poptávku po těch rezidenčních zónách pro ty lidičky, tak jim tady takhle něco postavíme. A tady místo tady toho, tady udělám stejně něco jiného. Já tady mám postahováno spoustu křižovatek a spoustu věcí ze Steam Workshopu. Akorát jako samozřejmě nevím, která to byla, hele. To je furt ta samá, ne? Jo, ono na spoustu z nich koukám, že je udělaný to, že je udělaný, jasně, jasně. A tady někde bych měl mít exchangera nebo něco takového. Co je tohle? To je odbočka z dálnice, křížení dálnic, tohle to je to, co tam je. Čeká, se to jako trošku zvětším. Tohle bych se mohl udělat, jo, ale ono to je dost velký, hodně velký. Ale je to efektivní. To potom udělám do nějaký tadyhle třeba, nebo někde prostě na nějaký jiný zóně, nebo tady bych to třeba mohl lípnout. Je to dost drahý, ale je to fakt efektivní, to potom do budoucna budeme určitě používat. Ale já jsem chtěl ten exchanger, kde je. Tak, a který tekon byl ten lepší? Ten, co je nahoře, nebo ten, co je dole? Moment, moment, já už ani toho druhého exchangera, jo, tady je. Jeden byl totiž ve vzduchu, jo, a ten samozřejmě nechci. Já chci ten, co byl na zemi. Tak. A ten exchanger bych chtěl hodit místo tady toho, takhle sem. A ono se to tam i ku podivu vejde. Takže uvidíme, jak to dopadne. On ten exchanger není úplně jako nejideálnější řešení. Řekněme si to na rovinu. On není úplně dobrý. Potom, když máte hodně velký provoz, tak ten exchanger se vám šíleně zacpává. Ale takhle na start. Bohatě, opravdu bohatě, bohatě. Ten exchanger stačí a je skvělej na ten začátek. Který to byl ten dole? Tenhle ten to byl ten dole. Exchanger. Jo, tam ještě ale něco někde bude určitě vadit. Ne, nebude, dobrý, dobrý. Ještě tohle tady, ale už tam asi nebude nic, doufám, vadit. Ještě tadyhle to teda odbourám. Kurde, to nemůžu od toho odbourat. Jsem koupil špatně teda, no. Ale jo, vyjde to krásně rovně, aby to bylo. Počkej, to je ten ve vzduchu, ten nechci, já chci tenhle. Ten, co je, jenže ten, co je na zemi, ten je to... A jo, jako ono se to napojí, ale čekej, já si tady dám, aby se to, jo, tady nemůžu dát, aby se to nepřichytávalo. No, tak tam bude kousek nakřivo, ale to mě štve. Já takovej detailista. Nevadí. Dáme si teda tu silnici tadyhle, tuhle tu rovnou automaticky upgradeneme, aby to tady bylo to, co chceme. Ono víceméně je to stejně zbytečné, ale tuhle chvíli to asi nevadí. A tady dáme teda teď kon dálnici. No taky ta dálnice nebude úplně teď v tuhle chvíli rovně, ale ty dálnice stejně potom budu tahat tudy, kudy já chci. Ta doprava mě tady na tom hrozně baví řešit, ale někdy, když to nejde, tak je člověk akorát tak pěkně naštvaný. Jo, vyšlo to úplně přesně 180. Super, tyjo, tak tohle mi udělalo radost. Tak jo. Tady teda máme jakoby to spojený a rovnou to teda můžeme spojit i tady. A tady teda teď povedu i tu industriální zónu na tu druhou stranu. No. A jelikož už se náš čas naplnil, tak já bych se tady asi s váma pro dnešek takhle rozloučil. A
Uvidíme se teda společně u dalšího dílu ze hry Cities Skylines. Já doufám, že se vám to líbí, jakým způsobem to tady tak nějak jako se snažím dělat. Já chci, aby to fakt bylo pěkný. Nejedu to na to, aby to mělo co nejvíc lidí. Samozřejmě, kdybych chtěl, už jsem měl prostě tisíce lidí, když to tak řeknu, jo. Ale já chci, aby to vypadalo pěkně, to město. Mám tady potom postahovaný i různý gridy, to uvidíte, nebo já vám to ještě klidně takhle ukážu. Já tady mám i potom postahovaný různý takový gridy prostě na obytné zóny s různýma těma... No, uvidíte potom. Já si myslím, že se vám to krásně bude líbit. A už začínám škytat, jsem vymluvený, takže mějte si krásně, skládejte básně. Sdílejte, lajkujte, odběrujte, komentujte a určitě zčekněte moje sociální sítě, protože tam se vlastně dozvíte o tom, kdy vydám nějaký video a dokonce se tam dozvíte i dřív, než vám Google pošle e-mail o tom, že jsem vydal video. Tak jo, čau, ahoj! We'll be right back.